Tak co třeba s Honzíkem Dohnalem, jaký byly závody? Ten diktát jsem se hodně u něj naučila. Tak jsi se dělala i nějaký závod v autě s Emilem Trinerem? Tam jsem poznala, co je to sláva s Emilem. Viděl jsem z toho obrázky, ta kombinéza škodovácká, ti slušela. Vysela na mě, třikrát zavázaná v pase. Co ČMPR, jaký to je tam závodění? Někdy jsou tam ty pravidla takový, že zrovna je vymyslí ráno. Martino, řekni nám, jakou jsi dostala aktuálně nabídku. Pořad se jmenuje Czech Racing. Co tvoje role moderátorky? Kluci z našeho týmu mi dali docela volnou ruku. Představ vlastně kolegyně. A... bude to Dominika Kvapilová. Takže budete takový dvě motorsport girls. Ta bude mít na starosti autocross. Tak jaký by si chtěla mít pocit z toho pořadu, že? A aby si řekla, povedlo se to. Tak aby se mě na Instagramu 50 000 sledujících. Takže ať se daří tobě i celému týmu.